Ve středu 30. května 2012 se v prostorách Středočeské galerie v Kutné Hoře uskutečnilo slavnostní vyhlášení vítězů architektonické soutěže Stavba roku Středočeského kraje 2012. Máme tři hlavní ceny. A tu hlavní cenu, tedy titul Stavba roku, získává právě velmi dobře zvládnutá revitalizace města historického jádra města Slaný, potom cena vlastně vedení Středočeského kraje, cena hejtmana nebo pověřené hejtmanky Středočeského kraje je shodou okolností taky revitalizace historického jádra Kutné Hory. A třetí cena je cena veřejnosti a tady by to měla být tedy radnice v Milovicích. Hlavním vítězem se tedy stal projekt revitalizace historického jádra města Slaný. Cenu převzal kolektiv autorů pod vedením architekta Jaroslava Sýkory. Takže jak náročná byla realizace tohoto projektu? No, trvalo nám to 6 let, než jsme dospěli k finálnímu řešení. Vlastní průběh prací trval o něco více než jeden rok, takže náročné to bylo časově, technicky, organizačně a pochopitelně i finančně. A jak se vám podařilo snoubit tu současnost s tím historickým jádrem města? No, to byl taky pořádný oříšek, protože v místě, kde jsme vlastně prováděli tu revitalizaci, tak se nachází obrovské množství sítí a třeba kanalizační řád, který tam tudy prochází, svádí splaškovou vodu z celého jádra města a protéká tam jedna tuna splašku za vteřinu, takže technicky strašně obtížné a navíc se jednalo o mostový oblouk, takže i to řešení v podstatě se rovnalo de facto důlnímu dílu a nakonec jsme po těch úpravách v zemi jsme se věnovali vlastně tomu povrchu, kde jsme zrekonstruovali historický most jednoobloukový. Novým prvkem, bastionem, jsme připomněli středověké opevnění královského města Slaného a v dlažbě jsme vlastně s laserovým zaměřením představili návštěvníkům a občanům našeho města původní umístění základů krásné pražské brány, bohužel v 19. století zbourané a barbakánu, který ji vlastně chránil před útokem a vjezdem nepřátelských vojsk do našeho města v předchozích dobách. Celkem město na vybavení interiéru vynakládá 2,4 milionu korun. Aby výsledek odpovídal schválené projektové dokumentaci, na to nyní s předstihem dohlíží městský architekt. Chceme mít jistotu, že všechny materiály budou použity tak, jak byly navrženy v projektové dokumentaci a že tam budou dodány. V rámci výběru interiéru se ještě řeší detaily barevných schémat. Jednání probíhají za asistence ředitelky Městského muzea a pracovníků odboru rozvoje města. A jakou podobu jednotlivým částem muzea už se architektům podařilo vyjednat? Prostor badatelný a zasedací místnosti, že je standardně vybavený nábytkem se sklopnými sedadly. Co se týče veřejně přístupných prostor, jako je vstupní hala, tak se snažíme vybírat z sortimentu polokřesel, který umožní nějakou krátkodobou relaxaci návštěvníkům. To byly jako zavěšené lavice, což v typovém nějakým nábytku se nedá zajistit. Skříňové sestavy, které zase budou jako vyráběny atypicky, v kombinaci bílého vysokého lesku s nějakou barevností. Dále se architekti dohodli, že horní spojené prostory budou sjednoceny pouze povrchem podlah, jinak stěny zůstanou bílé, aby vynikla expozice muzea, a že nábytek badatelny bude v klasické povrchové úpravě, mořené do odstínu sedacího nábytku. Další vybavení už se jenom odbývá v takové úložné knihovně, která zase bude atypická, bude tam kombinace toho ořechu s takovými hliníkovými profily dveří a s matným sklem. Rozhodnuto už je také o barevném provedení jednotlivých částí muzea. Po patrech se barvou lišit nebudou. Změnou tónu při přechodu ze starých do nových prostor naopak ano. Převládá řešení tmavé dýze, tmavého ořechu v přístavbě muzea, kde se jedná o současný moderní nábytek, tak převládají
povrchy z kovolaminátu z bílého, lamina ve vysokém lesku, doplněný o kovové prvky. Jednání s architekty nad interiéry Městského muzea by měla být vedena tak, aby vlastní montáž a převzetí mohlo proběhnout 13. července letošního roku. Vladimíra Bartoňová, OIK TV. Sledujete RTčko, zprávy regionální televize .cz. 3. májový týden roku 2012 proběhly v Litomyšli historicky první gastronomické slavnosti Magdaleny Dobromily Rettigové. Nápad dostal konkrétní podobu nyní, kdy už v České republice poněkud vyprchává okouzlení mezinárodní kuchyní. Pořadatelé gastroslavností si dobře uvědomují, že česká jídla z kvalitních surovin chutnají nejen domácím, ale oslovují i zahraniční návštěvníky. Největší událostí týdenního programu v Litomyšli se stal velký sobotní gastrofestival. Legenda české kuchyně Magdalena Dobromila Rettigová v Litomyšli žila a pracovala posledních 11 let svého života a je zde také pochována. Gastroslavnosti mají mimo jiné připomínat, že paní Dobromila v obrozeneckých letech povýšila vaření nad rámec kulinářského díla až na výraz osobnosti a národní hrdosti. Píše se, že hospodyňky učila, aby jídlo bylo nejen chutné, ale i estetické. Snažila se přimět i zkušené kuchařky, aby nepodléhaly stereotypu a experimentovaly. Některé restaurace uspořádaly pro gastroslavnosti i speciální program a pozvali do svých kuchyní současné slavné české kuchaře. Dneska není trend, aby kuchař nebo doma hospodyňky vařili 4-5 hodin. Samozřejmě, když dělám svíčkovou nebo nějakou složitější omáčku, ale prostě využít i té sezonnosti, využívat těch možností. Při této slavnosti určitě, já nevím, kapr, rybí, hovězí, maso, vepřový drubež a tak dále, i zelenina, bylinky. Já si myslím, že ten, kdo začal vařit českou kuchyni, rozhodně neprohloupil, protože jak naši, tak zahraniční hosti vždycky rádi ochutnají něco z naší české kuchyně a naši domácí hosté už jsou taky trošku přejedeni různými kuřaty, kung pao a podobně, takže ta česká kuchyně nikdy nesklame, dá se dělat i v moderním pojetí a myslím si, že je všude vítána. Rčení můj dům, můj hrad je v našich končinách notoricky známé a každý si jeho význam vykládáme trošku jinak. S velkou invencí a netradičním pohledem se na téma vlastního domova jako dobrovolného vězení vrhli i studenti režie a dramaturgie na Divadelní fakultě Janáčkovy akademie múzických umění v Brně. Spojeným úsilím všech zainteresovaných pak vzniklo jedinečné absolventské představení s názvem Domov dobrovolného otroctví. Hlavním námětem je domov a jako částečně dětství. Ta první část vlastně je hodně inspirovaná dětmi z Bullerbinu a Astrid Lindgrenové. A v podstatě ty děti v druhé části dospějí a už mají svůj vlastní dům, který je svým způsobem nějak unifikován, jak nábytkem, tak i těmi lidmi, kteří se v průběhu toho dospívání jakoby zavřeli do nějakých svých vlastních jakoby světů, systémů, které jsou jim jako naordinovány zvenčí právě skrz ty systémy polic a těch katalogových jako pojmů a tak dále. Velkou zajímavostí tohoto představení je i fakt, že inscenace se nehrála v tradičních prostorách Divadelního studia Marta. Autoři si Domov dobrovolného otroctví připravili pro divadelně netypické prostředí v jeskyni Výpustek nedaleko Brna. Prostředí jsme vybrali právě do kontrastu s tím pojmem domov, jakože domov, když se řekne, tak si člověk představí nějaký útulný hnízdečko nebo takhle, ale právě ta jeskyně je taková nehostinná, ačkoliv jakoby pro účely toho představení je výborně vybavená, protože má jako zavedenou elektřinu, vodu a je tady možné vybudovat nějaké zázemí technické. Na režii celého představení se podíleli Ivan Buraj a David Pizinger. Každý ale ke své části, kterou z herci nastudoval, přistupoval s jinými cíly a záměry. To vychází vlastně spíš jako z našich osobních preferencí. Kolega udělal kukátko, klasické rozvržení vlastně na diváky, kteří sedí a na hlubokou scénu a já jsem spíš usiloval o to ukázat prostor a různá jeho jakoby zajímavá vlastně zákoutí. Vlastně jsem usiloval o tvar, který by byl podobný jakoby výtvarné instalaci, kdy člověk vlastně přichází od jednoho místa nebo přechází od jednoho místa, od jednoho exponátu ke druhému a prohlíží se podle libosti. Absolventský projekt studentů Divadelní fakulty se bez pochyby zapsal do historie Janáčkovy akademie múzických umění. Nakolik se odvahou opustit běžné divadelnické prostory a vytvořit ne zcela tradicionalistické představení inspirují i budoucí absolventi, ukáže až čas.
Nakolik nám v tom, abychom se cítili dobře, pomůže péče o pleť nebo láska ke sportu? To bylo poslední téma preventivního projektu Dobrý start. Hlavní část patřila kosmetičce a vizážistce, zakončení pak osobnostem, jejich život netypickým způsobem ovlivnil sport. Žačky 7. tříd základní školy Krále Jiřího Spodě Brad mohly 29. května přijít na vyučování na Líčené. Měli to povolené, aby je pozvaná vizážistka mohla upozornit na chyby, kterých se dopouštějí. A vysvětlila jim, jak vypadá líčení přiměřené jejich věku a typu obličeje. Jednu z nich, Leonu, pak na ukázku kompletně nalíčila. Tak určitě se cítím krásně, hned si přijdu hezčí teda. Součástí hodiny byla i teorie ohledně péče o pleť a varování před špatným životním stylem, jako je nedostatek tekutin a spánku, užívání drog nebo velký stres. Tak mě zaujalo, že když ty lidi jako začnou fetovat, takže mají úplně jinou kůži, jak se tam dostane ta chemie, že ty lidi mají tam ty boláky. Dívky viděly i fotografie slavných žen bez make-upu, aby pochopili, že portréty na titulních stránkách jsou především výsledkem práce vizážistů a grafiků. Zeptali jsme se, zda rady ohledně vzhledu nejsou pro 13-leté dívky předčasné. A myslím si, že to brzo není, protože zrovna v tomhletom věku ty holky o sebe začínají pečovat, začínají zjišťovat tu svoji ženskost, krásu. Zároveň mě teda překvapili tím, že už toho spoustu ví, že ví holky dneska, že existují retuše, že všechno není úplně tak, jak vypadá, čímž mě pozitivně překvapili. A já bych určitě chtěla upozornit na to, aby se nedrželi reklam, ale zdravého rozumu. Za děvčaty přišel i sekretář okresního sdružení Českého svazu tělesné výchovy Pavel Kouba a aby v nich vzbudil zájem, zvesele si je dobíral otázkami ohledně zajímavostí z historie strakonického sportu. Sport přináší dětem nejenom tu radost toho pohybu, ale samozřejmě také jim přináší kolektiv, to znamená ty kamarádské vztahy a opravdu ta prevence proti těm drogám, proti nějakému chování nepřístojnému, tak je dobrá. Projekt Dobrý start byl od počátku koncipován tak, aby dívky nasměroval při cestě do světa prvních lásek, proto jsme pozvali manželku rallycrossového šampiona Romana Častorala z Katovic. Kamila pochází z Polska a s Romanem se seznámila díky sportu při závodech v Maďarsku. A tak jsme se poznali. Na začátku jsme se do sebe usmívali, pak jsme začali povídat a nevím, kdy zamilovali jsme se do sebe. Sledujete RTčko, zprávy regionální televize.cz. Burzy starožitností se v Letovicích pořádají každou první neděli v měsíci už třetím rokem. Zámek vlastní podnikatel Bohumil Vavříček a původně burzy organizoval jako originální způsob, jak získat vybavení do zámku. Potřebují do toho zámku zehnat různé kliky, podlahy, obrazy, vybavení, paroži. A díky těm burzám, který jsem začal pořádat, vlastně získávám tady některé ty věci, které jsou vlastně do toho zámku, jako ty dekorace. Během let si sem našlo cestu také velké množství návštěvníků. Sehnat tu můžete cokoliv, starožitnosti, knihy, ale i hračky nebo náhradní díly do aut a motorek. Burza je otevřená všem prodejcům, kdo přijede, může začít s obchodováním. Mnozí se do Letovic vrací i pravidelně. Jsou sběratel, sbírám různé staré věci. No, co jako mi nepasuje, to zase vyměním za druhý. Mám to rád, dělám to od 70. let a jsou nejstarší burzista tady, co existují. V průběhu burz je přístupný i letovický zámek. Jeho majitel ho opravuje už 8 let víceméně na vlastní náklady a letos se mu podařilo zpřístupnit zde další prostory. Nahoře vlastně v druhém patře, v jižním křídle, se udělala nová galerie, vybudovala, kde momentálně je výstava Miroslava Netíka a Martina Meinera, což jsou velice vyznačení čeští autoři. Majitel zámku plánuje výstavy obrazů pravidelně obměňovat. S návštěvou každé burzy tak můžete obdivovat jiné malíře. Aktuální informace o pořádání burz i výstavách můžete najít na internetových stránkách zámku. 0-1 pro hosty, taková byla situace na Vsetínské Tyršovce v začátku druhého poločasu krajského přeboru mezi Vsetínem a Boršicemi. Domácí v bílých dresech se pohybují ve spodní třetině tabulky, zatímco žlutozeleně pruhované Boršice byly jasným favoritem utkání, protože jsou na druhé příčce hned za Morkovicemi. Domácí si však v začátku druhé půle svého soupeře uhlídali a i když jeden z nejlepších hráčů Jirka Lukáč musel kvůli zranění do nemocnice, bílí v 61. minutě dokázali udělat zásadní zlom. Kašparova střela znamenala vyrovnání na 1-1. Hned poté však znovu zahrozili hosté, ale tentokrát Duvkově kopačce chyběla přesnost.
Domácí následně převzali iniciativu a několikrát pěkně potrápili obranu Boršic. Nejdůležitější moment ovšem přišel v 77. minutě zápasu, když z levé strany načehrál míč Čuma nabíhajícímu Ondrovi Lukáčovi, který v malém vápně nezaváhal. Ve zbývajících minutách sice ještě přišlo pár hezkých okamžiků, ale skóre se už neměnilo. Vsetín tak získal důležité body a vytoužená cesta za záchranou v soutěži tak začala nabývat konkrétní podoby. 12 do domácích, Lukáč Ondra.